Slovensku, diváni, je podvečer a my jdeme ven s biskytem, s Janičkou. Vemu ho s Janičkou na procházku, tak vás zase vemem sebou. Nebo hovno, ale třeba se s náma budete projít, protože celý den sedíte na prdeli jako hulváti, nesportujete a budete tlustý jak já, a to vám nedoporučuju. Zakrní vám pindjour, budete mít pupek až na zem, budete o něj zakopávat, takže pojďte na vzduch a až se na tohle podíváte, tak běžte sami i na vzduch. Jdeme. Jinak, blízín, Bízo, sedni. Ukáž, jak umíš poslouchat. Sedni. Kam jdeš? Tak. Tak, a děj. Pac. Jo, to je teda. A druhou? No, ty jsi šikovnej. Ty jsi šikovnej. Jinak, ty popruhy. Někdo na ně nadával. Sorry, ono se s ním natáčí docela složitě. Ale na ty popruhy nadávali, když jsem je zjišťoval lidi, že vlastně pejskům to tady zajebe ten kloup a je to, jak kdybyste si svázali nohy, jo, že to hrozně vadí. A jsou to teda první popruhy, bych řekl, který mu nevaděj, který jsou pevný, můžu ho chytit tady jak na kuplí tašku, když dělá brajgl. A jelikož to tady má takhle pěkně volný, tak mu to nedělá vůbec žádný problém. Viď? Brado. Tak a půjdeme za Janičkou. Za Janičkou, no počkej, to až uvidí Janička, tu tvoje nadšení, tak bude smutná. On vždycky nechce jít, on prostě se bojí, že jako ho někam nutíme, ale pak má velkou radost, takže... Bízo? Hej! Dáme pánové anglický bulldog v kostce. Bízo? Bízo? Tak ví, on ví, že na něj mluvím. Biskyt? Pojedem do lesíčka? A do lesíčka? To na tebe platí? No, ty zubejdo. Tak dámy a pánové, vítejte opět venku. Blízon je velmi šťastný, vyválel se tady v nějaký sračce. No běž, jdem kachat. Sundám roušičku, ne? Sundej. Jo, ready, co to máš za roušenku? To je hezká, to je udělala máma. To je dobrý detail. Pravý mami, máma se bedí. Janí mamka má dokonalé roušky. Taky mi udělala roušku. Už mám, děj. Ale ještě jsi měl černou, ta byla hezčí. To je pravda. No, to jsi taky ztratil. Takže já jsem dnešní video chtěl hlavně udělat o tomto mistrovi. A vlastně nevím, co bych řekl. Zajímalo by mě, zdali všechny buldoci, chtěl jsem říct notebooci, jsou takhle tvrdohlaví. Máma mi řekla, měl jsi to zjistit prvně, vole, než jsi takového psa pořídil. Já nevím, že jsi pořídil zrovna tohle, jako. On je takový rozbitej trochu. Už jde kaký, takže ho necháme. Doufám, že jde na to, no. Toho netoč, prosím. Nebudu ho točit, no. Takhle, nehráb si furt do těch vlasů, varle. Budeš plešatý. Ne, ale to nejsem, já se tahám tady za vlasy, vidíš? No. Tak jak můžu být plešatý tam vzadu? No, protože to se přenáší. To se přenáší. Takže budeš plešatý. No prostě Biskyt je hoší tak tvrdohlavý pes, že já, hele, s ním to nejde. Po dobrým, po zlým, on prostě když nechce, tak nechce. Kolikrát dostal na prdel prostě. A jinak bych chtěl říct, po pár měsících kastrace, no to už je rok od kastrace, říká se, že kastrace má u psu jako, on musel jít, jo, když tak si to video puste, je to tam proč jako musel jít na kastraci, že se má ten pes uklidnit, jakože by neměl být, tak někteří jdou dát kastrovat psi, protože jim vemou kuličky, oni pak nejsou jako šéfové a nejsou tak drzí třeba, ale on od té doby, co je vykastrovaný, a už je to rok, takže už by se to mělo v něm srovnat, tak je víc vzteklej, mě přijde na psy a to dostane počuní a pak je bez vodítka a uteče. Štěkne na něj, prostě čivává a on uteče do píče. Ale kolikrát se prostě tak jako naštve, že to vůbec nechápu proč. Já ho mám strašně rád, ale on se tak nafoukne jak ženská. Jo, dobře. Jo. To se ještě promluvíme, kdo se nafukuje. Já nemyslím tělně. No tak potom jo. Já nemyslím tělně. Ty nejseš nafouklá vůbec? Co? Já nevím, kdo se nevyšel do spacáku. Cože? Co jsi řekla? Táta říkal, že se dají seprou dohromady. Janí, táta už ke mně jednou přišel a říká, Káju, ty moc nenosíš jako trička s logem, viď? Jako nějaký značkový. Já říkám, jako ne, no. Já je totiž neobleču a on, začal se mi smát. Včera spíme poprvé v novém bytě, protože dneska přijeli truhláři, že jsme měli být už od rána, tak jsme si řekli, že tam poprvé přespíme.
Ona už to dala na Instagram, musím vám to říct tady, když je ta drština, jo. A ono tam jako bylo chladno, spali jsme na matraci, jo, tady vidíte můj Instagram fotku, to se tam podívejte a dejte mi follow. A já ležím a Janí, je, v tom spacáku je tak hezky teplo, když je zaplej, Kájí, zapni se. A potom následoval tak 30-sekundový výbuch smíchu, že si to jako neuvědomila. Já doufám, že vám to ani nemusím vysvětlovat, ale to z toho důvodu, že jsem z toho trčel jak vole larva, ze který se má vydojit 70-kilovej motýl, vole. Čemu se tam culíš? Jinak, hodně lidí komentovalo tvůj smích. Ona to neumí, ona ho teď neudělá, ten smích. Ale ona, když chytne záchvat, tak to je... Já to neumím. Já to neumím. Umíš to? Neumím, já prostě na to musím jako dojít. To je prostě takovej úplnej jako, oni psali jemný smích. A ty máš jemný smích. Někdo psal, že je to jak smích jakoby dlouholetýho alkoholika. Já ty zníš jako... Jo, takhle. Pro mě zapadne jazyk, nebo já nevím. Vole, nezapadne ti jazyk. Hele, co tady nějaký hospodáři, ne? Jak je to s tou řepkou, hoši? Mě to docela voní. Smrdí. Jako někdy mi to sere a někdy mi to voní. No mě házíš, jeňáči. No, takže nevím, co tady s tím trdlem. Bízo ke mně. Dívej, jo, takhle funguje ke mně. Ke mně, obejdi, no, všechno. Ke mně. Tak, ta... Ke mně. Taková kuželka. Ne, není to tím, že jako má ty popruhy, on se válí v obojku. A milé kacičky. Ale on je prostě hodnej, on je takový dobrák na jednu stranu, že? Je, jako on je hrozně hodnej. A pak hodnej, je praštěnej on je, úplně. On je schizofrenik, on má víc, ne, je to schizofrenik, když má víc osobností najednou, ne? Já bych řekl, že jako je trošku schizofrenik, no. Ne? Tak prostě má to... Ne, on má prostě nálady. On je pájíček. Jiný pes. Jasně. Cože? Co jsi to řekla? Jináči, já ti... Dneska jsi mě lískal šátkem, tak to bolelo. No, ale je takový prostě náladový. Ale já ho hrozně mám rád, ale jinak my se budeme stěhovat a on to ponese, on zakopl teďka, no. A on to ponese hrozně těžce, protože on je takovej, no teď dívejte, šílenec. Menší neměli. Já vám natočím detail. No. Zvuky. Co se stekáš? No, prostě se budeme stěhovat a... Hele, zajíc! Tyjo, to je přírodní video. Dva! Je jaro. Je jaro. Šli práškovat. A Bízí na to evidentně vůbec nezajímá a dává si tady docela... Bízo, dobrý? Vůbec, ne, co tady lítá, ty vole, mě tady žerou nějaký breberky, ty vole, jdem pryč. Vidíte? No, co jsem chtěl říct? To je video, já nevím, jako, že tady, jenom důvod. No, to mají rádi lidi. Já nevím, já to mám taky rád. Co seděl u kompu, tak se a jsou na vejletě, že? No. Hele, poslouchej. Praskej! My se budeme stěhovat a on je hrozně, jak to říct, on je... On si teď zvykl prostě, že jsme u mámy. Že od mámy sem tam dostane masíčko, je to taková ta hodná teta, co ho rozmazluje, babička. A pak je tady páníček, který mu dá sem tam na zadek, řekne mu, Bízí, ne, nesmíš, a to panička jako moc nedělá. Takže se bojím, že on si podle mě myslí furt, nebo jako, že pojedeme do Prahy pak, víš, jako. On si vůbec jako nemyslí, jestli někam pojedeme, to je jedno. On žije prostě v přítomnosti, myslíš, jako úplně... Bo vnímá vůbec, že je ten pes. Bízo! No to je krása, ty seš fešák. Jestli tam je nějaký hovno. Nemám hledat klace. Čurej. Čurej aspoň, ne?
A to neznačkuje, to je taky divné. Ale jo, už jo. Jo, jo, on je trošku praštěný. Ale já si myslím, že jak budeme do nového bytu, tak on bude strašně smutný. On nebude vědět, kde je, nebude vědět, kde má jako místečko, nebude chápat, že to je náš byt. Víš co, jakože bude v novým, jak myslíš, že na to bude reagovat? Bude chtít pryč, bude chtít dom. To je ale hrozný. On nebude pochopit ze začátku, on se bude muset zvyknout. Tak v Praze byl odštěněte, že jo? A mě to je jako hrozně líto. Jako, ty by dělal každej peskáč. Já jsem fakt úplně takovej páníček emoční. Já prostě koukám vždycky na ty videa v Redditu, kde jsou ty pejsci. Ale buldoci taky nejsou. A úplně se přijdou za šu... Teď jsem viděl paní, byla na Instagramu a její pejsek vždycky přišel a každej večer sebou liskl vedle ní do postele. Prostě si prostě ho obejmul vždycky každej večer. A můj pes, to za mnou ani nejde. Prostě nejde, on si lehne kde chce, vůbec to nezajímá. No je, co zajímá jsou klacky, to je jak Jana. Ty teď blbe. Tak to, do této části tak, už se nedokoukám. Tak to, tak to nevím, proč je se mnou. No, protože tady to moc, tady ty klacky moc nejsou, no to je jedno. To byl takový humor, doufám, že rodiče ani cíčky to pochopí. Cože? Já taky rákosí, trh. Rákos je dobrý. No, ale to je vršek rákos, ti přijde dobrý. Ano, to má takový stvol prostě, vypadá. Nech moje párátko bejt, Jano. No, každopádně. Melu pátý přes devátý, protože vole, dém, ona tady hází klacky, ten magor tady vole lítá. Já jsem tam byl nějaký jsem... jako pohyb, že jo, to psa. Jo, aha, dobře. Jenom takhle vyšel ze zadu. Dobrý. Teď nevím, za co jsem chtěl říct. Prostě nevím, jak bude reagovat na to stěhování, na to venčení tam. Doufám, že sousedí nebudou naštvaný na pejsky, že budou mít rádi pejsci. A to jako co, jako my tam nic neděláme, víš co, že bychom jako, že by tam biskyt obcával chodbu nebo něco. A on ani neštěká, on jaký klid dělá. No je, on štěká, když někdo dělá vordy. No každopádně doufáme, že při tom, už se k tomu dostanu konečně, Janáči, co tady furt děláš, že to úplně rozhazuje, ty vole, rozhazuje. Já si hrám se psem, ten pes nechápe, že prostě musíš taky YouTube video. Nemusím, já chci. Já vím, ale jak on to nechápe, prostě co děláš, jo. No jasný. No prostě doufáme, že to, jako, že si tam zvykne a bude to brát jako novej domov. Musíme mu tam udělat, Janí řekla, že mu postavíme stan. No teď jdem pro děti, on postavil jaký to týpí. Týpí? No, to prostě na bizon prostě. Bizone, dívej, to je klacíček, co? Dej mi ho. Dej, psychopata. Dej mi ho. Mizí. Tady, dívej, dej to sem. Dej to sem, jak jsi. Dej mi klacíček. Ježiši Maria. Není tady krásně. Počkej, já to natočím umělecky. Pak jsou tady ti dva šílenci. No, brm brm. Bizo. Tak nic. Teď jsme se rozhodli, že jdeme jinam. Teď vám vysvětlím jeho chování. Jdeme jinam a potom se vracíme jako zpátky. A on si myslí, že už jdeme dom. Bízo! Je docela daleko. Jako to pak vypadá. Fety, ty se vůbec nevychoval. Lidi, celý vole štěňátko dostával piškotky pochvalu, když přišel. A dívej. Nepřijde. Ti říkám, prosím, že mi on tam bude. Ne, ale já půjdu tady. Ale... Tak dotočíme. Ale on tam prostě je teď. On prostě nejde. A on... Teď pozná, že nejdeme tam. Že jdeme jinudy. Že nejdeme ještě jako domů. To bude a přijde, víš co? On tam stojí, jemu to je úplně jedno, jsme šli pryč prostě. Ale úplně. To je krásně. Já ním on sám ztratí. A vrací se. No kde jsi, prosím tě? To je rypák. Kde jsi? Co? Když tě volá páníček, co, chceš vodičku?
Za tohle by se měl dostat pochváleno. Ale přišel z popoludině, mazej. Jseš rozmazlenej, no. Já si jakoby stojím za tím, že pejsci mají krátký život a mají prostě se mít úplně nejlíp, co prostě to jde. Protože mi tady nepřijde nic zajímavějšího než moje nohy. To je přesvícený hrozně. Já tě veslabím. No, já jsem tomu chtěl dát jako takový... Co mě do toho vůbec kecáš? Já myslel, že řekneš, jo, ty si točíš nohy, ty si na ně vidíš. No, že páně, tady mě sundá nějaká užovka, ale takhle. Já si stojím za tím, že psi mají život jenom jeden a máme je rozmazlovat, máme jim dávat úplně všechno, co... Au, píče! Už tam byl ten smích, ten záchvěv. Čekala, jak vlastně půjdeš, ale všimli jsem, že tam půjdeš. Já jsem si jich všiml, ale já se toho nebojím na rozdíl od tebe, Janáči. Kurva, můžu už doříct svou myšlenku? Já si stojím za tím, že pejsci měli mít ten nejhezčí život, co jim můžeme dát. Ale kurva, měli by aspoň trochu poslouchat zase, jo? To ne, že ne, zase. Takže bízín je rozmazaný trošku moc. Janí, chyť ho nebo skočí do vody. A to je přesně to, co jsem vám říkal s buldokama. Oni mají vlastní hlavu, když prostě nebude chtít jít. Tak ho můžete, řeknu to blbě, zbít, dát mu na prdel, dát mu 6 piškotů, nic. A neříkám, že všichni, no. Co tam děláte? Tady nevrátím. No, no. Bízo. On jde do vody, Janáči, chyť ho. Bys nezakopla. Krásná vodní plocha. By ses nepředčural, jako bizíne. A je tady krásně. Viď? Jo. Tě, to je luxus, jak je 7 hodin a je prostě takovýhle světlo. To je úplně fascinující. Tady je zákaz koupání psů, ale my ho koupat nebudem, to bychom si nedovolili. Ale snad by se mohl napít. Když mám pití pro něj, je tam skok. To vypadá hluboce. To se zdá. To se zdá. Běží, hele. Ne. Dej si. Voda, jak se měla. No, ty teď si. To je pěkná. Dej si. Už no, nechce. Tak jsme na občerstvení a my už teďka jdeme to dát rychlejší cestou, ať se zadechám trochu. I když nejsem vůbec zadechanej teď. Tak doufám, že se vám krátká vycházka líbila. Přeju vám zdravíčko, lásku, mír v duši. A my se jdeme ještě vyvenčit. Dej like, sdílej, vole. Sleduj mě na Ubalgramu a pá. Pá, Janáči. Pá. Zatím pá. Řekni zatím pá. Zatím pá. Zatím pá.